Čau. Je toho málo? Je toho málo? Bookies. PDF file found. Novby. PDF file found. Opat. Searching for PDF. PDF, pokud na to někdo trvá, OK. Mávár. PDF. PDF found. To si děláte s borci. To fakt nemáte navíc, než motat nezletilým holkám hlavy, jako nezletilým pod zákonem holkám, tyjo. Bam! Jako by toho nebylo dost, že Růžička měl celý rok spinkat se 14 letou dívkou. A stoprocentně to nebylo to, že by fungoval jako plišák. Spíš si myslím, že si hrál na nabíječku. Tadáš Růžička, známý bojovník a aktuálně kontroverzní postava se ocitl na samotném dně. Myslím, aby pokračoval ve své cestě na vrchol, Text jeho písně Mavar. Mavar sice vypráví o cestě sednáš na vrchol, ale realita je bohužel nyní jiná. Ružička se místo dalšího úspěchu ocitá v situaci, která by mohla znamenat totální konec jeho kariéry. Nejenom, že si ten borec půjde sednout za přepadní, za vyhraní, za napadní. Oni mu tam našijou ještě tohle, což by pro něho mohlo být mnohem větší trest není se nachází ve vazbě a čelí obvinění, která by mohla poslat, která by ho mohla poslat na mříže, za mříže na několik let. Já neumím dneska číst soráč, no tak co? Navíc existuje obava, že se k jeho kříchům mohou přidat další problémy. Jeho bývalá přítelkyně, která se proslavila účastí ve videu s bezvládným mužem, nedávno na streamu odhalila, že Ružička měl údajně vztah s nezletilou dívkou. Téma vztahu s nezletilým je v současné době velmi diskutované, ano, a propírané v souvislosti s Clash of the Stars. Fakt Awesome. Tak ukažte, co tam máme. Po druhý. Jde... <tiple> je to item devil, podváděl si je jde... rok, kámo. Dělal se s ní celou dobu, kámo. Ze 14 toho holku, že Dobrý, neříkej to tady veřejně, ty idiote. Proč ne, tak ať ho zavřu na deal, kámo, jako to... Hej, nech toho do... To je docela závažný obvinění, sorry. <tiple> kámo. Teda holky jsou tak slušný normálně, že bych jako ani asi nechtěl něco takového doma vůbec mít. Většinou kariéru, ještě to přijde p... A teď je. <tiple> si vypadáš jak malý kluk. Já? Jo. Já vypadám jak malý kluk. Čekej, tady to, tady to si týká zpívej. Dobře, dobře, je tomu něco jiného než urvaná buchta. <sýk> Izolda Steindlerová, která se objevila na streamu spolu s bývalou přítelkyní Tadáše Veselého, byla varována, aby o těchto věcech nemluvila veřejně. Přesto trvá na svém a dodává, ať ho zavřel na delší dobu. Jak se situace vyvine, to zůstává otázkou, ale podobná obvinění Ružičkovi rozhodně nepomohou. Podle mluvčí policie ČR hlavního města Prahy Kristýny Soukupové, kupové. Kriminalisté zadrželi 26-letého muže, proti kterému byla vznesena obvinění z nebezpečného vyhrožování, loupeže a vytržnictví. V souvislosti s těmito skutky, které byly spáchány začátkem srpna, kriminalisté podali návrh na vzetí do vazby, jak informoval zpravodajský server CNN Prima News. Ružičková situace není velmi vážná a z jeho kariéry je nejistá. Vzhledem k tomu, že se objevují další obvinění a spekulace, je pravděpodobné, že jeho problémy se budou jen prohlubovat. Co bude následovat, ukáže čas, ale pro Ružičku se zdá, že cesta zpět na vrchol je nyní téměř nemožná. OK. Řekl jsem to na začátku dobře. PDF file searching. Já to nechápu. Víš, jako dobře, když je 14 a máš poměr za 14 letou, to je maximálně tak na to, aby to řešila sociálka. Ale když je ti přes 15 a máš poměr s někým pod 15, to je hodně špatně. To je hodně špatně. To se nemá stávat, to se nesmí stávat. Nemluvě o tom u víceméně více méně dospělého kluka, víc jak dospělého, už skoro vyzrálého kluka, vztah s někým pod 15. Já bych pochopil to přes 15, že se zhlídl v nějaký 16, 17, je úplně takový to bujný mladý masičko. Dobře, OK, to bych pochopil. Zde to není úplně nejnormálnější, ale je to legální, je to OK. Já nevím, co k tomu ty influencery, ty hvězdičky vede. Ta moc, že můžu, že jsem známý a že mi to nejspíš projde, nebo ta jednoduchost toho prostě někoho zblbnout, oblbnout, namotat ho, nebo hm, mm, co? Proboha, už i u toho Mavara by to pomalu mohla být jeho dcera. Pomalu. Pomalu. Jo. U mě by to mohla být skoro moje vnučka, tyjo. Fuj, já jsem starý. No dobrý, tady není debata o mně. Ale jako... Chápeš? Hoši, je pod zákonem. Je pod zákonem. To, že si cpete do nosu a dožil nezákonný, nelegální látky, neznamená, že musíte nezákonně a nelegálně někoho aj plnit. Chápeme se? Je to jenom obvinění, dobrý, je to zatím prázdný, pustý. Já neříkám, že to udělal. Já neříkám, že je peďák. Ale stačí tam to podezření na to, aby se na něho už lidi začali dívat takhle přes prsty. A začali přemýšlet, co... Tak u, u, u Mavrá si nemusíš úplně moc přemýšlet, co má v hlavě zase na druhé straně. Jo, já už jsem to říkal, když nastoupil do prvního kleše podle toho výrazu. vár 6 neuronů růžička, vole. 4 bazální ganglie, 6 neuronů, a jedeme na nějaký základní vzruchy. Tam do toho mláď, tam to vojeď. Konec. Nebo co? Joukuju. <laughs> Chápeš? Ty brďo. Je to hrozný prostě. Je fakt jako, je, je, to, je to tak, že když seš uh, influencer, tak jsi prostě ten největší plevel a to největší dno? Nebo... O co jde? Já se začínám stydět za to, že jsem se někdy spojoval i s mikroinfluencingem v rámci vapingu, tyjo. A to nabádám, nezletili, aby nekouřili, nevapovali, nepili alkohol, nebrali do... Tady to frčí úplně jiný bomby ten svět, jo. Čím víc já zabředávám do českého bulváru onlineového, čím víc já zabředávám do tady těchto těch mikrohvězdiček a hvězdiček a influencerských scén, tím víc je mě z toho nazvracení. Doslova. Dejte mě vy komentářů vědět, i tady v chatu, co si o tom myslíte. No, my jdeme na kleš. Mějte se. Čau, čau, čau.